Do třetice nožík od Miloše Gnědy Forgiho. Tenhle vlastně byl první. Miloš měl na inzerátu na prodej podobný nůž, ale materiál byl podstatně slabší a myslím si, že to nebyla ani tahleta ocel. Tohle je zase uhlíkovka 1956, parciálně kalená. Čepel 11 cm, ručka 10,5 cm, tloušťka čepele 4 mm, plochý výbrus, tradičně vylepšený, někdy v uvozovkách mým snížením té fazetky, ale možná, že to je poškrábaný, ale výborně to řeže. On ten už, když má fazetku, tak podle mého vkusu třeba holí, ale nezařezává se tak ochotně do materiálu. Ručka je ze dřeva zebráno. Tenhle už nemá otvor na šňůrku, protože je poměrně krátký nebo není tak robustní. Má výborný uchop. Tohle prostě je nádherný tvar, že jednoduchý a patří asi jako spousty jiných nožů, od jiných nožířů patří tenhle tvar Milošovi a je to takový jeho, jak bych řekl, domovský tvar nože. Pouzdro je od něj, hovězí kůže. Budu se muset časem Miloše zeptat, kde schání ty červené nitě, protože se mi to na pouzdrech líbí a tak bych to rád zkusil. Ten nožík je takový nenápadný, že se ho nebojím nosit, když třeba jdu přes hranice do sousedního Německa. Mám ho teda výš na opasku, takže když mám mikinu nebo nějakou bundu, tak to není ani vidět. Takže to je třetí a poslední můj, zatím můj nůž od Miloše Gnědy.